just simulated. It's really indie. It's not a JPEG like in other games. Pravděpodobně nejočekávanější hra mezi RPG hráči je v současnosti pokračování Gothicu s řadou číslicí 3. Na našem exkluzivním videu můžete vidět, jak vypadají některá prostředí celé hry, kdy jsme právě v jakémsi pouštním městečku a provádíme dialog. Sedí tady se mnou opět Lukáš Grigar, který se na Gothic velmi těší a určitě by k němu chtěl něco doplnit. No, já jenom nestačím zírat na tou grafikou, která vypadá opravdu hodně next gen, abych to řekl tak jako trendově. A interaktivita prostředí je samozřejmě vynikající. Před chvílí jsme otáčeli prase nad ohněm a teď si nabrousíme meč, aby jsme mohli pořádně bojovat. To je samozřejmě hodně fajn, protože přece jenom to grafické pozlátko určitě brzo omrzí a je dobré, že v tom světě půjde dělat i něco jiného, než jenom zírat na to, jak je hezká krajina. Celá virtuální společnost v Gothicu 3 dynamicky reaguje na vaše aktivity, a to sice tak, že když si určité frakce nakloníte nějakými dobrými činy, tak potom vám budou o to víc pomáhat, ale zároveň vás budou nesnášet jejich nepřátelé. To samozřejmě není nic nového, ale Gothic 3 a jeho němečtí vývojáři ze studia Piranha Bytes dokázali už několikrát, že jsou schopní jednotlivé systémy dopilovat skutečně naprosté dokonalosti. Pro všechny, kdo by se báli například zmateného interfejsu nebo ovládání minulých dílů, tak je tu dobrá zpráva, a to sice, že vše bylo totálně přepracováno a dá se teď skutečně intuitivně po světě pohybovat. Tady vidíte, zatím jsou inventáře a jednotlivé tabulky prázdné, ale vidíte, že je to všechno pěkně seřazené a seskládané. Tady je hlavní herní mapa, její prostředek je okupován orky, zbytek si drží jakési lidské enklávy. A co je zajímavé, je způsob cestování. Namísto toho, abyste se přesouvali pomocí instant kliku z města do města, tak vývojáři vyloženě chtějí, abyste mezi městy chodili pěšky, protože na vás narafičili nejrůznější setkání, ať už s nepřáteli, nebo s hodnými NPC charaktery, anebo tedy s nějakými, kteří vám mohou zadat nové mise. Tak hrdina vytáhl meč, je tady na čase povědět si něco o soubojovém systému. Souboje jsou víceméně výhradně myšoidní záležitostí, kdy se pravým tlačítkem zaměříte na soupeře a potom správně načasovanými kliky pravého a levého tlačítka rozdáváte velmi elegantně vypadající rány. Co se bojových manévrů týče, tak máte v Gothic 3 o něco více možností než v The Elder Scrolls 4 v Oblivionu, kde šlo vyloženě jen o jednotvárné klikání, dokud soupeř nepadl. Hovoříme-li tedy o soubojích s použitím sečné zbraně. V Gothicu 3 je třeba jednotlivé údery správně načasovat, hlavně pokud jde o boj s inteligentním nepřítelem, kterého hráč může a nemusí na konci úplně zabít, což se provádí speciálním dokončovacím manévrem. Je docela zajímavý tento přístup, který se má možná pozitivně promítnout do ratingu, a to sice, aby vývojáři mohli říct, podívejte, v naší hře nemusíte zabíjet, když nechcete. Namísto toho ti vaši soupeři pouze omdlí a pak je můžete dorazit, ale nemusíte. No, ale teď už jsme ve vesničce orků, kde dostaneme úkol od náčelníka. Opět by jsem při pohledu na video rád podotknul, že grafická prezentace je neuvěřitelně strhující. Stačí se podívat na vodopád, který je v pozadí jednoho ze záběrů. A k tomu se také pojí informace o tom, že jakékoliv pozadí v jakékoliv vzdálenosti je v Gothicu 3 prozkoumatelné. To znamená, nejde pouze o dvourozměrné textury, které by byly prohnané nějakou procedurou, aby vypadaly plasticky, ale skutečně všude můžete dojít a všechno můžete prozkoumat. Na hráče a herní prostředí bude také působit střídání dne a noci, podle kterého se budou přizpůsobovat sociální a pracovní aktivity jednotlivých obyvatelů celého světa. Teď právě proběhneme si tady tímhletím koridorem mezi dřevěnými ploty a pan producent, který nám hru prezentoval, ukáže, jak vypadá zrychlený cyklus. A v této verzi Gothicu 3 ještě
nebyly ty rutiny pro správné chování obyvatel zcela přesně definovány. Je nutné podotknout, že tato prezentační verze obsahovala úplně vše, co bude v plné hře, akorát v současnosti se dolaďují chybky a jednotlivé mouchy, jako je právě například tohleto špatné reagování na západ a východ slunce. Tak a ještě se podíváme na jednu noční procházku lesem. A když se pan prezentér přesunul na most, kde se otočí za chvíli a nechá vás prohlédnout v dále hučící vodopád, tak myslím, že při té prezentaci i teď vám určitě spadly čelisti. Kam se hrabou fotky z Nového Zélandu, napsal Petr Poláček. No ale aby jsme pořád jenom neukazovali grafiku, tak teď proběhne souboj se zmutovanou sviní, která se jmenuje Ripper, a je to vlastně domácí prasátko, které proběhlo, na které zlá Kirke zakouzlila hrozné kouzlo. Se místo toho, aby se změnilo v chlapa, tak se takhle maximalizovalo. Tak jak vidíte, souboj byl skutečně rychlý a efektivní. No a k vodopádu, co říkáš, Lukáši? Budeme si dělat lodičky z kůry. Mě by zajímalo, jestli jde jako to splavit na kánuji. Já myslím, že dokud jsou tam ty prasata, tak ne, protože ty prasata se třou o stromy a tím vlastně jako by si nemohl postavit kánuji. No a když právě pobiješ ty prasata a stáhneš je z kůže a uděláš si ten... A nechápeš, to je ta realističnost simulace, že jako když pobiješ prasata, tak potom musíš třeba 2 roky herního času čekat, než vyrostou zdravý stromy. No tak zatím můžeš plnit ten hlavní příběh, že jo, a pak se vrátit k vodopádu a vítězoslavně ho splout. No, to je pravda. Ne? To je ta znovu hratelnost.